staň záběrem na těch dveřích. Lady. Babička, vy? Babička ji vůbec nezajímá. Je to Pindě Lady. To je Pindě. No jasně, nevím, pusinko. Navráť. Máš kolegy na zlatá? Jsem na ně zvědavá, teda co budou dělat. Modrý je úplně free, hele. Tomu je to úplně jedno. Miláček. Jo, Tomíku, tobě se to nelíbí asi, víš? Tak pojď. To je jenom tráva. Já to dáš? Dobrý. Máš zase to vrátka, jo? Nezdrhá nahoru. Malá Felinka. Tak pojď, kolegyně. Jako bacha stojíš milimetr od hovna. Aru. Jo, pojď. Lidigo, sedni si. Počkej, ty jdeš na blbou mámu. Lej. Tady zase na kruty. Tady pojď. Neotravuj. Já budu mazat. To nasrsnou a pak jsem zvědavá. Aru. Ale už by tě rozkousali, víš? Jdem první. Bacha na Falinku tady dole, dej na ní pozor. Tady. Líbanec. Líbanec si nenatočila, viď? Škoda. Ale kam jde? Zkusí se na ní, na frajerku. Zkusí se na ní na kouli tlustou. Už jí zase rozkousávají. Vendy. Ploš. Aruno. Zkoušou ti ty ramena, nedozníš. Hlad nemají, mají jenom chuť. Mají jenom chuť, který paty teď. Ty máš celý nos vodníka. No. Arky. Celý nos vodníka máš.
oranžový jako je Máme opatrný, ona viď? dejchá, ona je horko. Nevím, to střípím. Takže jí horko. Bude hůř. Ale, mami, koukej, no, holka, ona má něco tam v zabě, ty čurá se zase předešla. No, šikovné. Tyhle, ty jsou úplně prostě free. Rozumíš to? Strom. Free. Ne, anglicky, jsou funny. Když tam klidně 10 let, vidíš to tam? Ty chceš Akorát mě zmizli ze záběru. Jo. Tady je. Arky, Arky. No, ahoj chlape, nazdar chlape, čau. Ahoj. Tomíku, jdeme. Jdeme za kamarádem. On tu trvá díl, než se rozkouká, no ne. On by nejradši do náručí se pochovat. Ale to nemůžu. Je zvyklý do táchy. Ale bacha, jak bude slejzat. Nech s tím je to. Žer mi ty růže. To Míku, ale já si chci jako ta sluška. Mami, To je lejdina, to je úplně v pohodě. Jo. Lejdina. Dokážu tady jedno. Ty jsi jim dala i něco do boudy, já musím to tam je dát, můj pes, musím mami. dát něco pod tu střiku, protože mám teče podle mě zádosti. Mami, to je můj pes. 2 deky a tohle a pod to ještě prostorem. Mami, Oni zmizeli pod keř. Oni tam budou podle mě. Když je natočit blízka někde. Někam zloběj. Jsou venku 10 minut a už trhají keřty. Koukni se. koukej se, on se tam válí. Ale ta bouda je izolovaná, tak ona a nebude. To je pěkný záběr z toho Co modrýho. tam dělá? To chytá klíšťata, tyjo. Já do toho sklepa musím zavřít. No to jo. Počkej, tam je jedna taková menší. Máš velkýho plíšáka moc, viď? No, ona ti to dělá. Nebo slintanej od Bruta. No, to je prolezutné. Ahoj, Felinko. Ty jsi zvenku, ty jsi frajerka. To je... Tady jsou ty Chcete na rovnoplavič. Tam žádný není, tyjo. No právě. Musíš jít za nima. Že zmizeli ze záběru. A tady jsou 2 vzadu. Ta faninka se nám vrací. A tady je ten Kámo, ty utíkáš. Jo, to je její, já jsem si říkala. Mami, No. Oni jdou na vyšlap. A kdo to je? Samozřejmě. Arky. No. To je pohodář. spokojený. Mami, já mám 2 spokojený.
počkej, až se tady pustíš a... Tomíko, nech ten kec. Ty budou zase polovičně odejdou domů. Nebo škubaný. Jo, Bruno. Mami, ona jde za tebou, ne? Ne. A, Andy, na secí. No, kam pa se jdeš? Ne. Ahoj. No. Někdo mi tu chybí, jo? To je tady. Kde pa jsou? Můžovka. Tamhle ten asi nevyleze, ten tam morduje keř. Arky. Teď jsi šla ke zdroji a ono tě to akorát nakoplo. Eliško, zamkli jste si včera ty kolesa. Jo? Už to vypnu. To je dobře.